Zajímavý ban, to chcou full engageovat nebo co? Tady budeme pikovat, pokud piknou Skarnera, tak Vi a hry. My reálně můžeme piknout, Vi a hry a piknout Skarnera on free, oni to stejně nehrajou. Tím, že to nefirst pikli, jo. Že a tak myslím, my můžeme že... zobrat i Taliu, jako potom later on, že keď zobereme Skarnera, ale... Můžem dát Vi, Skarnera a pak Talia, no. Klidně, můžem. Vem Skarnera. Takže Skarner, jo? Hraje Trundla, jo, jenom druhý nejhranějšího je Trundle, takže já když tak budu hodně safe, no. Takže Skarner platí. No můžeme ještě piknout jako Midaře a piknout Mordeka, jo, jestli se tak bojíš. Můžeme... Tak co? Nebojím, jako jestli chceme Skarnera nebo našeho to. Chceš Ahri nebo Taliu? Ahri, neblím. Tak Ahri. Že oni to podle mě nebudou pikovat Skarnera, ty si pak můžeš piknout Skarnera a můžeme zabrat Trundleho on free. To je jo. Lepší. Oni budou hrát nějaký full engage comp, vzhledem k tomu, že zabrali Zayu. No zatím to tak nevyzerá. Uvidíme, Talia je jako může. Engage champ. Trundle, Trundle prvý pick. Trundle top lane, jo, z největší pravděpodobnosti. Může být jungle, může spíš je to Trundle top. Tak co no, do toho to chceš do Trundleho? To... No, buď můžeme toho Skarnera, já to nějak ubráním, anebo můžu Morde, Gwen. A Urgot není good? Ten Morde můžeme klidně, to bylo. Povedz. Řekněte si. Morde, Kaiser, ráz pěkný, no. Podle mě zabanujou jako Lucian. Ne, okay, tak my pikneme na Lucian na my asi. Reálně. Hmm. To nedělá problém. Oni budou hrát teda pikneme na mě teďka. A aby nepiknuli toto. Jenom si budeme muset dávat Narviku bacha, oni budou hrát asi Nautiluse nebo něco takového. Tak abys nedostal hook, protože my nebudeme. Oni vyhrávají early game, jako když tě hooknou. Takže vardit buše stát za minionama a budeme si farmit a v midgameu to pak jako to. Jako on v midgameu nemůže hrát Draven do Ahri Vi. Milio, ok, zajímavé. Tak to se nemusíme tak bát. Tady je to takový triček, že já nevím, jestli oni půjdou. Oni by měli jít jako kdyby cleanse heal, podle mě. Já si vemu, můžu říct Ignite nebo Exhaust, jako cleanse mi tu je docela k hovnu. Oni mají jediný CC, mají Sejuani, jo, takže to je takový jako... Si vemu Exhaust. Do toho Dravena, kdyby náhodou. A uvidíme, jestli bude mít cleanse, jako měl by mít cleanse, ale... Kolem midu level 6 vždycky zabijete Taliu, a jako Talia Sejuani je docela dost weak. Jen si dávajte bacha na Seju ult, když flashnete, tak 2 vedovej hrajete. Top lane, eventuálně tě outscane a toto. A jako kdyby je to 50-50 matchup. Bot lane, záleží to skill matchup, no bot lane. Záleží, jak budeme hrát. Normálně se neboj, můžeš dávat auto W na ní. Dobrý, pěkný. Jdu přes wardu. Top je gankable. Nemá mid frozen. Tak, nemají hapka. Ale to jako... Máš flash ještě, můžeš ji zkusit maybe. A oni ale nemusíš nic. Jenom se heal, heal. Dej heal, Narviku. Ok, nejde. Choď farmit, alebo backshot. Ok, flashly healnuli. Dávaj to na movement zbyt, no ten heal. Já to vyfarmím. Solo, oni mě podle nemůžou divenout, ty můžeš asi do báze. Tak, já si to freezem, no takže... Jo, je tady, je tady. Já mám na řadě šestku, pak přijdu. Nemá, je level. Aha, jo. Je tam. Je tam ta Talia, jo? Já jsem dead. Ok. Tohle je mega bad. Moje chyba. Tady normálně, až budeš mít ult, tak je dead. Nevíme, jestli... Talia, mít už. Jo, ona tu byla. Wow, ona to... prošla tu dma? To jak jsme to misnuli. Jo. Oni jsou. Ultili, ale oni jsou na drakovi? Jo, jsou. Milia one shot? Oni jsou out, máš Talia ult? A... Můžem, back. Můžem. Má ten? Já nemůžu už. Máš speed nebo něco? Můžu ještě. Jak jsi na tom ty? Zabiješ to tam 1v2? Ok, cool. Jo. Paráda. Tak, ani Draven bude mít bot. Flash teďka, Talia má flash teďka, jo? Oh. Draven bude mít flash za minutu až. Ten bot potřebuje z někto, najlepšie, keby tam ještě zume, ty do něho vyhráváš. Jo. Můžeš maybe dát base tam, typím? Měli bychom havra botlane, jo, aby tam nepušoval tuhle turetu. Já chci mít stun. Jo, tam dá tipy. Tady bychom pak měli fightit z Vi, jestli můžeš. Můžu. Tohle bychom měli fightit. Já beru toho z katla. Tady můžem fightit. Ulti klidně. Nemám ještě, dva dvě. Dobrý. Tak to bude někde Draven, to je někde tak Draven. Tak back. A jdem zpátky na mid. Ten mid, chodím tam havrovat. Má tady mít. Redko. Vemu to, ta sledžuje je topside. Alebo si choď si tu wave. Tam ještě Heralda, pak kdybyste chtěli. Já to backnu teďka. Jo, tak to můžeme heraldit mid. Teďka můžeš herald mid, máme moves a hry.
Jo, toho drevna on to spraví ještě raz na budouce, tak ho panišneme. Ne, co dělám? Můžeme jít dalej. Dej to na botlane, na botlane. Pojďte, pojďte. Já běžím na botlane a možná jeden z vás bude muset být na midlane. Kurňa. Aleši, pozor. A já jsem nedal pozor. Havrujem botlane, havrujte botlane, neukazujte se a možná no. Zabijem žalíka. A hrivaj. Jo, já to budem... Ty můžeš být na midu, berte to toto, berte toto. Jdu. My jdem na toho žalíka. Talia nemá R. Nevím, jestli ho zabijem, on ví. Jenom mu holdujte a neprojede skrz tu retu. Mhm. Okej. Okay. Potom chceme z play robit do toho drevna, hej? On je strašně illegal. Vemem tu a tu retu first a pak trundle. Teď trundle, můžete zaultit klidně. Nemusíš ani ultit možná. Nemusíš. Paráda. Tak, může Ahri potom TP na top lane, když tak? Jo, tam je Sedgeu na top side. Ok, on tak my bereme tohle a neřešíme top turetu. Potom Mordem reset a to, go top, už teďka jo, můžeš resetit. Můžeš resetovat S2 potom, my ho chceme zabít tohto. Sedgeu je na botu, Hej, to můžeš... Jedem base a s tou vibe chceme zabít toho drevna. Strašně illegal, keď je to Draven sideline. Ide teraz back a on podle mě zase pojde buď s nami do, na to, bude chceme ho zabít toho drevna. Ide on. S Mordem můžeš actually jít do topu kludně a my můžeme lukovat s nami destovaj. Ok, ok. A tě vystřídám. A drak za minutu, to bychom měli kontestit toho draka. Jo. Tak můžeš zůstat s nimi ty. Mám TP já, ok? Já to iba šavně mám u mě. Ideálně se neukazujte, když takhle byste se neměl ukazovat. Já ti to nechám, Aleši. Jo, tam jde spíš o tom neukazovat se. Draven na midu. Vidíme Draven na midu. Čekáme na hry, čekáme, až se někdo ukáže na top lane. Já jediný, co můžu, tak ho můžu za... Tady je Sejuani s ultimátkou, čeká na mě. Tady asi. Já běžím. Tady je Miloš. Pozor, tam zoome. Vem si do botu a teď můžem lukovat. A morde bot a my můžem lukovat forme. Já s náma. Jo, s náma. Věděl mě, já jdem catchnout tu waveku a on je to drakách, můžeš lukovat. Keď to je daleko. Zaultil, no, okay. Sejuani ult. Já můžu, tady můžu. Lidně. No. Jdem do Drake. Dobrý, back. Trundle deck k midu, jo, pozor. Back. Já mám za 3 ještě. Když flash. Oni flashovali na Talie. Trundle obchází. No, já jsem asi dead. Ne, měl bys drhat. Já ti pomáhám. Dobra, žijem. Já dám base tipy, můžete jít za odstadě. Budem fightit od draka, jo? Jo, já dám base tipy. Wait me. Čekejte na toho. Bacha, na ten jo, počkej. Bacha na ten, bacha na pejček. Čekáme, hrajem. Já jsem dead. Aha. Musíme to hrát slowly, zoome. No, jsme to zahodili. Hrajem to přes Ahri Vi a vy kombíte spolu potom jeden target. Když já dashu in, tak když flashnou, tak můžete back off, nemusíte tam zůstávat. Ale to v pohodě. Oh, jenom možná... Pušnu mid, aby neměli barana. Má země shutdown. Talia flashovala, Draven nevím, musíme prostě mi být ty. Ty prostě klikneš na nějakého Erko s tím s tou Vi a my ho one-shotneme. Jo, přesně tak. Já vím, tak. Jste tam jenom pušovali na tom midu, hrozně deep, takže... Jo, ale to se někdo ukázal, mohl být jako kdyby. Jo. To byl my bad, já jsem viděl, že jsou low, tak jsem tak. Chtěl skočit jedno zabít. To. Jsem furt mega silný, jo, já jsem odosilnější než Draven, i když jsou jako shutdowny. Vardu ten Draven podle mě musel flashnout, ne? Jo, a ona i když flashne, tak umře teďka, nebo když má flash, tak teďka ho můžeme zabít. Musíš jít so mnou Vi a prostě lukujeme toho drevna, ty máš, iba dáš Q in jo. A Erko, vidíš, on by byl dead už. Za kolko máš? Za 40. Já běžím ku midu. Tady mají Vardu, utřem Vi. Na botu, když tak můžete kolapsovat toho cápka, jestli tam je, on tam někde je schovaný podle mě. Jo, neukazuj se Neukazuj se, jenom Ahri, tady no, ideálně Vardička. Nejdou za tím barona. Push deep bot lane, pak můžete rotovat. Teď máme dobrou vizi, bacha zoome na top lane. Jo. To je jediný jejich play. Vidíme toho drevna a ten trundle je bot, je v tom buši. Mám to tam jít? Ne, nezabijeme ho. On se len bojí, iba se neukazuje, nám jde. Bacha zoome, neukazuj se. Jinak si jde... Neukazuj se, tam možná reseti jo, hlavně. Oni, máme vardu na baronovi, já běžím tady sem. Máme. Tohle pushujem. Když tak bacha Narviku, měl bys být safe. Musíš k nám. Narviku, pojď sem. Flashuj over the wall.
Wow. Okay. Tak. Narviku, ty musíš být mega safe za mnou, jako chod do botu. Nemůžeš být u mě, musíš být třeba tady, když já jsem můžeš tady. Lukovat, ještě mám 5 sekund. Driven. Jo, jsem na Drivenovi. Nice. A můžem barona. Můžete. Máš TP, co to od Mordeho? Za 30. Bacha na Taliu to face check. Ale jinak můžem barona. Jo, vidíme Taliu, tady ještě scan. Talia jde sem, Morde TPuj potom, jak budeš mít. Oni TP, jdem na ta... Možná na Taliu? Jo, my to můžeme počkat. Máte tam trandla. A to je Milio. Zabijeme toho. 5, 4. Já mám Milio. Někam vardu, já nemám kam. Pojď furt. Budu jí flashovat. Jo, mělo by být dead. Rychle toho barona. Reset. To jsi mohl dojít odsaď, jo? Tady jsi byl úplně v pohodě na... Vidíme tady Dravena, můžem na Dravena? Můžem. To co dělá? Okej. Okay. No tak teďka můžem barona. Teď můžem barona. Jo, rychle, tamto je bold, nemá typy. Jestli to one-shotnám. Jo, musíte to všetci jíst do toho, já budem iba zónit. Maybe s Narvikom. No, já do toho těžkujem. Narvik, ty se postal jsem. Iba aby jsme věděli info. Trošku mě healuj. Narviku, healuj. Jo. Sedžuje daleko, takže můžem hitovat. No, já když tak chytím. Healuj, sluša. Já, to by mělo být. Mě musíš healovat, Narviku. A pojedeme do topu běžet spolu out. Všetci dáme reset spolu, jo? Já resetu insta. A vy, všetci. Ne, jdem do draka. Teraz ne, my pojedeme s... Můžeš vzít redko, jenom redko a pak jdem do draka. Já jdem ten top sfarmit, odpušovat, mám tipy, jo? Na Rybku máš Mikaels? Nemáš ještě. Postav potom Mikaels a budeš ultit Sejuana ult. On si to nechává hajzlík na mě. Zaulti ho. Zaulti ho, no. To ti jebe. Okej. Draven, Seju, fuck me. Back, já nemám sorry. Flash. Jo. To potrestej to. Běžíme. Je tady. Krása. A můžeme hrát. Pušni toto, ještě... Pušu top, jenom mi tady bacha na Sejuani ult na Mikaels. Musíš mi potom dát Mikaels. Pozor, chod s nimi, bež, stoj okolo něho, prosím o to. Jo. Pušni jednu bod ještě. On je na a botu potom... a já budu dešovat tady, jo, na ten. Jo, vaj, lukuj s nimi, prosím, jo. Je tady Seju. Mikaels. Mačka jsem ho. Já jsem mohl zautit na jedno, dobrý. Tak jsem to dal, aby jsem ho udefoval, jo. Já můžu blokovat. Ok, nice. Můžeme jít s midom. No, healu. Na midě máme waveku. Já mám když tak furt TP. Mačkal já mám pocit, že jsi to dal moc rychle možná. Jo? Oh shit. Já budem lukovat toho. Můžeme tu vežu? Jo, Milia, můžeš, ale. Tady finishujeme, jo. On na ně má flash. Tady finishujem. Jenom bacha na trandlíka. Trandlu. Furt tankuju, už netankuju. Kurva. Hej, pozor. Draven up. Jestli máte CC, tak můžete. Mamo. A já jsem dead. Ale vy ho máte. Uf, Rafi, já jsem to ranoval. Proč byla tak těžká hra? Já jsem to ranoval. Já jsem to ranoval jak drak. Já jsem měl vardu na botu a ona se prostě nějak dostala skrz tu vardu, já jsem úplně nechápal jak. To bylo úplně šílené. A nevím, já jsem mal asi 6-0 a potom zrazu... A Narvik byl mutlej celou hru. Takže mi to bylo motlinka celý čas. Já to se v průběhu asi nějak mutlo.